Tak vás tady pěkně vítám u dalšího Retro Gamesplay na serveru Games.cz. Vysíláme vždycky v pátek a obvykle tady sedím já, Pavel Dobrovský a Honza Olejník, který tady ale dneska nesedí, pakliže se s Honzo nějak teda nezměnil. Nejseš to ty? No, nevím, v občanku, když tak, abych se podíval. Tohle to umí sfalšovat každý dneska, jo. Chodíme na Masarykovo nádraží, tam je takový pán, který to umí tohle. Ondřej Šinka, možná si pamatujete Ondru, je to téměř přesně rok. Za týden by to byl rok. Za týden by to byl rok, co tady seděl, respektive v našem předchozím studiu a hrál strategii Victoria. Dvojku jsme hráli. Victoria dvojku. A Ondřej, co se za ten rok s tebou stalo? Pojď to říct předtím, než se začneme povídat o té hře. Za ten rok, co se Victoria týče, tak mě diváci dokopali k tomu, abych si založil svůj vlastní kanál. Victoria hraju pořád. Hraju to i tam, dohrál jsem teda tu kampaň za Prusko, kterou si všichni žádali. Já se právě chtěl zeptat, jestli už to dohrál za ten rok, nebo... No, nedohrál jsem, dohraju to pořád, tu kampaň jsem dohrál, teď tam aktuálně mám rozehranou třetí díl asi za Rakousko, takže pomaličku pokračuje Victoria 2 kupředu. No, jsem hrozně rád, že jsme takhle jako pomohli nastartovat další vysílání nebo další kanál, zvlášť o takovéhle hře. Kdyby to naši diváci chtěli najít, tak to najdou jak? Game Smart, jo, dohromady Game Smart, anebo teda přes můj Steamový account Osinka. Osinka. Tady najdete. Osinka tady udělal takovou věc, kterou jsme nepočítali s Honzou teda. Vy jste se dožadovali strategie Original War a dožadovali jste se jí tak vehementně, že my jsme stejně vehementně popírali, že ji tady vůbec kdy ukážeme. Už nám to přišlo, že je to taková otázka cti a my jsme s vámi tak jako bojovali neustále. No a najednou Osinka přišel a hodil nám tu rukavici a se slovy, hele, tak já to u vás zahraju. Tak on zařekl, dobře, kapituluju, a respektive on je venku před dveřma na dešti, my jsme ho nepustili dovnitř. Ondřej si tady sedl a předvedl nám Original War, což je pro ty z vás, kteří to neví, česká strategie od studia Altar, která v sobě kromě té strategie kombinuje silně i RPGčkový prvky a vlastně tím se vyčlenila tehdy z davu všech těch Red Alertů a Warcraftů a tak podobně. Je to hra, která vyšla roku, co jsem zapomněl. 2-1-2-2, no, nebo tak. Je to hra, která tady mám otevřená. 2-1 to vyšlo. Tak ještě před Warcraftem, vlastně Warcraft byl 2-2, trojka. No, trojka. Mm-hmm. A je to hra, která utkvěla v paměti teda spoustě lidem, nejenom kvůli té strategii a nejenom kvůli tomu, že tam byly RPG prvky, ale i kvůli příběhu a kvůli takové jako hrozně zajímavé syntéze teda několika žánrů dohromady. Stojí za ní člověk, který se jmenuje Vláďa Chvátil a to je zároveň člověk, který momentálně slaví totální úspěchy na poli deskových her z Galaxy Tracker a pak s krycími jmény, což je ta skvělá záležitost. Tak tohle to je jeho vlastně tuším druhá počítačová hra, ta první byla Fish Fillets. A my se teď podíváme na ten Original War, tak Ondřej, cvak. Už slyšíme, jak to tady krásně hraje. Jedna ze zajímavostí, aspoň to tvrdí na Wikipedii ohledně Original War, je, že za hudební doprovod je zodpovědný Michal Pavlíček. Což jsem netušil vlastně doteď. Já taky ne. Že tenhle člověk z pražského výběru udělal, a nejenom samozřejmě, jako máme rádi Michala Pavlíčka obecně, takže udělal soundtrack Original War. A ty jsi pro nás připravil, teda asi předpokládám, nějaký takový prezentaci. Jo, rychlokurs. Rychlokurs, jak vyhrát válku. Sedl jsem si k tomu, dohrál jsem kampaň, teda tu první, jsou tam dvě kampaně. Než to spustím, tak bych hrozně rád řekl, že ta hra nebyla dodělaná a před 10 lety, před 12 lety byly poskytnuty polské komunitě zdrojové kódy a tím umožnili tu hru mnohonásobně vylepšit. Jo? Je tam přidaný Steam Workshop, takže to, co nebylo dodělané, oni v podstatě dodělali, opečovali. Co se modifikací týče, je tam i ta kampaň, která byla plánovaná, ale nakonec nebyla vydána, takže s pomocí nějakou zákulisní těch autorů se podařilo tím polským moderům a jiným moderům dotáhnout dokonce minimálně tady tuhle tu třetí kampaň, která tam měla být. V původní hře to teda vypadalo takhle. Byla kampaň za Američany a za Rusy. Ten popis americká kampaň poskytuje přirozený úvod do světa Original War, doporučuje se začít zde, abych to doporučuje se změnil na musí se. Protože já jsem si tu hru zkazil tím, že jsem to hrál zároveň před těma, jak je to dlouho, 16 let. Že jsem si pustil americkou, zahrál jsem dvě mise, pak jsem si pustil ruskou. To je ruské. Ruská kampaň navazuje v určitém ohledu na americkou. Doporučuji si hrát jako druhou v pořadí. Pokud si tu hru nechcete zkazit, totálně si ji nechcete vyspoilerovat, začněte jako Američani a nechte tu ruskou na pokoj, než opravdu hrajete celou tu hru za Ameriku.
Mně se ta hra pokazila před 16 lety už jen tím, že jsem ji spustil a byla tak trhaná na mým, nevím, co to bylo, Pentiák 133 nebo něco takového, byla tak trhaná a tak pomaličku se tam vykreslovaly stromečky, že se to v podstatě nedalo hrát. Každý měl nějaký jiný problém, jo, mně se třeba stávalo ve třetí misi za Rusy, že jsem nespustil event, který jsem musel spustit jakoby na další animaci, na další cutscénu, tím pádem nešlo pokračovat v misi, bylo tam toho mnohem víc, ta hra byla vydaná narychlo. Ta základní idea, co všechno mělo být v té hře vidět, co mělo být uděláno, byla nádherná, kdyby to dotáhli do konce, ale to dotáhli do konce teď ty mody a ty peče, téměř do konce, ale ta hra pořád žije, není to, že by to opustili. A já jsem se divil, když to Ondřej stahoval, že to má podporu Steam Workshopu. Workshopu, no. Od tamtud si stahuješ právě všechny ty mody, jich tam moc a v podstatě není co si víc přát v tenhle ten moment. Jo. Ta hra teď bych dovedl si tvrdit, dotroufnu si tvrdit, že ta hra teď vypadá tak, jak měla vypadat v tom roce 2001, kdyby na to měli dost času a financí, kdyby Altar tenkrát nebyl prodaný nebo neskrachoval, nebo jak to vůbec bylo. Tady dodává, co se týče živosti té hry Reva Sol, že české fanouškovské bandě se podařilo udělat i karetní hru dokonce na téma Original War, což je docela zajímavý. A tehdy, když ta hra vyšla, ona neměla moc velký úspěch na západě, částečně vlivem podceněného marketingu ze strany společnosti Virgin, která do toho vstoupila. A propadla v Americe úplně, no, ten marketing. A oproti tomu měla velký úspěch samozřejmě u nás, v Polsku, v takových těch východnějších zemích, východnější Evropy, řekněme. V Polsku to byl hit, jako to byl hit, který je tam na úrovni, já nevím, Mafie, Hidden Dangers, jo, jako tenhle ten, jako strategie česká, no. Fajn. Takhle ta, když to spustíte, tu hru, tu kampaň, takhle to nevypadá. Máte tady jenom jedno políčko tajemné poslání. Tohle to takhle vypadá dohraná hra. Byla to taky jedna z prvních her, kterou já si dovedu vybavit, že měla achievementy. Jo. Každý tady tenhle políčko, jeden achievement za něco v té misi. Já bych začal teda první misi. Já jsem to dohrál teda na nejtěžší, abych to tady mohl ukázat, jak to vypadá dohrané nejtěžší. Tu poslední misi druhého konce, každá kampaň má dva konce, to je taky důležitý říct. Ruská dokonce 3, respektive 2,5. Ale nechci o té ruské vůbec mluvit, jo, protože ta ruská opravdu dovede strašně pokazit tu americkou, když to člověk začne hrát, když nemá. Takže já bych spustil teda první misi za Ameriku, aby jsme si vůbec ukázali, co určitě o co tam jde. A bude tam i vysvětleno teda, kdo a proč je to Original War. A ještě bych zmínil teda, že Original War se to nejmenuje jako originální válka, ale je to ze slova origin jako původ. Původní válka, prapůvodní válka. Protože se tady cestuje časem. Protože to nevím, jestli uvidíme časem. Tady v nějaké animaci. Hned to bude. Uvidíme první. To. Tak se pojďme podívat na animaci. A takže spustím to na velitele na druhou nejvyšší obtížnost, abych tady nemusel moc loadovat, protože ten strateg je opravdu brutálně těžký. Jo. Ale tak by se ta hra měla hrát teda za mě. Fajn. A jsi člověk, který hraje Viktorii. Tvoje názory a strategie se nepočítají. A, pardon, vybral jsem špatnou misi. Pardon. Tady jsem vybral špatnou misi, tak to musím hodit zpátky. Vy, co si pamatujete Original War z dob vydání z toho roku 2001, tak teď jste možná překvapením nazdvihli obočí, že je to širokouhlé a že to máme ve Full HD. A je to jedna z těch dobrých věcí, kterou udělala ta polská komunita, jak o tom už Ondřej mluvil, že můžete si zahrát Original War vlastně v moderním. Kromě 4K je tam všechno. Uh-huh. Tak, pojď. Takže ještě jednou to pustím. Takže za to se omlouvám. Nová kampaň, tajemné poslání, filmeček bude teď, tak. We've all heard stories about time travel, but here were these guys, scientists and top brass, telling me we could do it for real. But they weren't crazy. They had seen Eon. Eon was discovered here, in the wastelands of Siberia during the First World War. Luckily, the guy who found it was one of ours, U.S. Major John Peters. He got it shipped back home where it was classified top secret and taken to Area 51. Our scientists had little problem working out how to start it up, and they found that our... Tak my se omlouváme, že přerušujeme to krásné kreslené intro. Original War měla jednu feature, a to sice dobrý český dubbing. Ale strašný anglický. A my přesto, že jsme tady nahodili jazyk té hry do češtiny, tak jsme zapomněli přepnout bez týmu z angličtiny do češtiny. Takže teď to uděláme ještě všechno jednou, znova do kolečka, abyste si užili i ten český dubbing. Je to stará hra, bohužel na koleni to je udělaný, takže ono musí se všechno pětkrát. No. A mezi tím, co Ondřej to bude prohazovat,
tak řeknu několik slov o tom vývoji jako takovým, protože studio Altar nebo Altar Interactive nebylo, řekněme, založené na zelené louce, byla to odnož vydavatelství Altar, které přineslo v 90. letech, na začátku 90. let do Československa Dračí doupě a staralo se následně o rozvíjení téhleté deskovky nebo hry na hrdiny v dalších edicích a vlastně v upravených pravidlech. A už tehdy pracoval na jejich vylepšení nebo na jejich nějakých modifikacích drobných ten zmíněný Vláďa Chvátil, který ho, jak on sám říká v rozhovoru, dokonce snad na Tiskali, na Games.cz, tak kterého hrozně bavilo vymýšlet hry a pracovat vlastně s dětma, dělat pro ně nejrůznější zábavu a tak dále. Přenesl to potom do těch stolních her, do toho Dračího doupěte. No a potom, když už na to přišlo, tak Altar vydavatelství založilo odnož. Ono to ještě bude stavovat tu češtinu. 200 mega, no. Jasně, to je hned. Tak založilo tu odnož Altar Interactive, kde Vláďa společně s několika dalšími začali pracovat na Fish Fillets, takové logické hře, která byla vynikající, teda, i když možná až moc teda logická v některých částech. Ale celou tu dobu už přemýšleli o tom, že by mohli udělat nějakou vlastní strategii a dokonce Vláďova snad diplomka na vysoké škole se zabývala strategickými a taktickými hrami, nebo tak nějak byl ten název, já ho potom dohledám. No a zatímco dělali Fish Fillets, tak klíčil nápad a bujel nápad, který potom se po ukončení Fish Fillets přetvořil do Original War. Original War původně prostě byl to takový ten klasický projekt, pojďme udělat strategii, ať to je trošku jako Warcraft, kde se už ty prvky RPG objevovaly i před tou trojkou, ale chceme jít hlavně jakoby tou cestou těch RPG prvků, nebo hodně cestou RPG prvků a vidělit se tak teda ze skupiny těch klasických RTSek, což dávalo smysl i v rámci Altaru, kde všichni teda byli odkojení, nebo všichni nějakým způsobem rozuměli tomu Dračímu doupěti a tomu, jak se teda dělá to RPGčko na tom stole. Zatímco pracovali na Original War, tak probíhala komunikace se společností Virgin, která se rozhodla, nebo která svolila k tomu, že bude produkovat, že se stane mezinárodním producentem Original War, ale pod podmínkou, že vývojáři rozšíří řady jednotek a přidají jich tam mnohem víc, než kolik měli původně naplánováno a udělají poměrně citelné zásahy a citelné změny do celého toho konceptu. To tak jako výváři udělali, ale potom, jak už jsme na to narazili, na to i tak trošku dojeli, protože neúprosná uzávěrka nebo odevzdávka znamenala, že bylo hotové jenom něco a třeba ta zmíněná Arabská liga nebo ta Arabská, no. Tak úplně chybí, ale ona byla potom právě v rámci, nevím, jestli jsi to neříkal, v rámci modování byla dodělána. Je jich tam několik dokonce, z několika úhlů, jo, je tam i pak další americká kampaň zase za někoho jiného. Já jenom teďka otestuju, jestli tam je teda ten správný jazyk. To musíme přepnout takhle. Když mi poprvé. Je to tam. Je to tam. Tak. Takže... A jo, to jsem mohl. Jo, já jsem viděl, že už streamujeme, takže ještě jednou dokola. Ještě jednou dokolečka dokola. A už mělo... máme to štěstí teda, že to uslyšíte krásně česky. Česká hra v češtině. Tak jo. Tak jedem? Takže pouštím. Tajemné poslání, nová kampaň teď. Když mi poprvé řekli o téhle misi, myslel jsem, že je to vtip. Všichni jsme už někdy slyšeli o cestování do minulosti a stroji času, ale teď o něm mluvili renomovaní vědci a generálové a tvrdili, že to jde. Nedělali si legraci, viděli Eon. Eon byl nalezen v sibirských pustinách během první světové války. Naštěstí ho objevil jeden z našich lidí, plukovník Emerson. Dopravil stroj domů do státu, kde ho označili jako přísně tajný a odvezli ho do oblasti 51. Naši vědci brzy objevili, jak Eon oživit. Zároveň zjistili, že cokoliv se do něj vloží, prostě zmizí. Po pokusech s radioaktivními izotopy nakonec odhalili jeho tajemství. Eon je stroj času. Možnosti jeho využití jsou dalekosáhlé. S jeho pomocí můžeme vymazat každou tragédii v naší historii. Ale i když jsme věděli, co by Eon dokázal, nemohli jsme ho použít. Neměli jsme palivo. To, které v něm bylo nalezeno, se spotřebovalo během experimentů a jeho složení nebylo nikdy odhaleno. To byl konec, až do chvíle, než byl objeven Siberit. Tato sloučenina obsahuje prvky, které byly do té doby neznámé.
Když ho geologové na Sibiři našli poprvé, domnívali se, že je radioaktivní, protože byl na dotek teplý. S obavami ke vzorku přiložili Geigerův počítač. Ten však ani netikl. Později v laboratoři dali malý kousek Sibiritu do nádoby se studenou vodou. Voda začala vařit tak divoce, že se nádoba doslova roztrhla. Úlomek Sibiritu ležel uprostřed té spouště bez viditelné změny. V přítomnosti Sibiritu se vodíkové atomy vázané ve vodě spojily v helium, což uvolnilo obrovské množství energie. Najednou jsme měli v rukou katalyzátor nukleární fúze a tím pádem víc energie, než kdy lidstvo bude potřebovat. Má to ovšem jeden háček. Zásoby Sibiritu jsou uloženy hluboko v zemi na Sibiři, v Rusku. To byla ta chvíle, kdy jsem byl zařazen do expedice Globemine. Naším prvním úkolem bylo vytěžit takové množství Sibiritu, aby mohl Eon podniknout několik cest. Náš druhý úkol byl složitější. Zkoumání Eonu prokázalo, že jakmile je stroj aktivován, přenese všechno, co se nachází uvnitř, na přibližně stejné místo, ale o 2 miliony let nazpět. Země vypadala tenkrát jinak. Ze Sibiře na Aljašku mohl člověk dojít po souši. A právě v tom spočíval náš úkol. Vydolovat obrovské sibirské zásoby Sibiritu a přemístit je na Aljašku. Sice tomu budeme muset věnovat zbytek svého života, ale až nastane éra lidstva, Sibirit bude ve Spojených státech. Příkaz k odletu může přijít každým okamžikem. Přede mnou už bylo odesláno 20 vojáků, ale to ještě neznamená, že budou na Sibiři první. Eon pracuje s jistým rozptylem v čase i prostoru, takže můžeme skončit kilometry daleko od sebe v rozpětí několika let. Ještě o jedné vlastnosti Eonu se musím zmínit. Totiž, že lístek na něj není zpáteční. Tenhle vlak jede jenom jedním směrem. Proto do expedice vybírali lidi jako jsem já, oddané armádě a vlasti, bez jakýchkoliv příbuzných. Lidi, kteří tu nemají nikoho a nic, co by nemohli oželet. A pak jsem včera potkal ji, majora Joan Fergusonovou. Patří k vědecko-technické sekci, která naši expedici sice zajišťuje, ale neodlétá s ní. Měl jsem pocit, jako bych ji znal celý život. To jsem celý já, když konečně potkám tu pravou, prošvihnu to o 2 miliony let. Ale už je příliš pozdě na to, abych odstoupil. Chystám se vkročit do Eonu. Můj život tady za okamžik skončí a bude pokračovat před mnoha, mnoha lety. Donaldsonová, Williams, Macmillan, Sikorsky, Phillips, Grant. Jděte k Eonu. Tak, už je to tady. Budeš mi scházet, Johne. Třeba by ses mohla nechat přeložit. Moje práce je tady. Tak to bylo i na dnešní poměry velmi atraktivní a chytlavé intro, protože má styl, má šmrnc a je hezky dělané. Vy jste se ptali na chatu, konkrétně Spiro se ptal, jestli se víc dokreslil animace. A ano, víme to, Tomáš Kučerovský a jak potom dodávala jedna naše divačka, tak ještě David Spáčil a Radim Pech. Tomáš Kučerovský se tuším věduje do dneška kreslení komiksů nebo jako té ilustrátorské výtvarné práci, ale nejsem si jistý, jestli dělá ještě pořád na hrách. My jsme tady už běželo to intro, hrozně hezky nadabovaný a vlastně s příběhem, který má všechno, jako včetně té romance, tak jsme si říkali, tyjo, to je paráda. A oni ale ten příběh nevymysleli, že jo? Není úplně jejich. Není úplně jejich, je to podle knížky Poslední den stvoření od jednoho, jak jsme jmenoval, Wolfgang Ješka, jo. Der letzte Tag der Schöpfung. Je to německy, kdyby se to někdo chtěl přečíst v originále. Ale tam jde o ropu, tuším. Já jsem to nečetl, ale myslím, že tam jde o ropu. Ne právě o tenhle ten futuristický materiál. Mm-hmm. No, teď jsme ještě teda v přítomnosti, co se moje hry týče, a chystáme se teda vstoupit do toho Eonu, který nás hodí ty 2 miliony do budoucnosti. Dokonce mám tady možnost s témy se odstoupit na poslední chvíli. To neudělám, ale má to taky svůj konec. To je ta varianta, na kterou se ptá asi Spiro, jak to jde dohrát hned v první misi, jo? Přesně tak, jde to dohrát, jo? Tady když dám odstoupit, tak si jde to dohrát a není to jako konec hry, vyhodíte to, ale je tam ještě animace, intro a doporučoval bych to udělat posléze, když dohrajete ruskou kampaň, pustit znovu americkou a odstoupit z akce. Okay. Doporučuji to každému, takže vstoupím. Ale až po dohrání. Po dohrání ruské kampaně, tak znovu rozehrát americkou.
Tak prý ano, tam vlezlo nějaké echo, což teda nevím, jak je možné. Hra má echo, jo. Tak. Naše odposlouchávání je staženo. Doufám, že ten zvuk nebudeme potřebovat, ale tím bychom měli anulovat to echo. A doufáme, že zvuk ze hry bude teď už jenom k vám. A další dotazy, které se tady vyrojily, jestli by si ještě jednou mohl říct název svého kanálu. Pojď já něco tady... Psáno dohromady Game Smart, jo? Takže game jako hra a smart jako chytrá. Smart, Game Smart. Ok, píšu to i do chatu. Game Smart, přesně tak. Šum, který slyšíte, způsobuje déšť. Ano, je to tak. I u nás prší v Praze. A jedna z věcí, které jsme... To povídej, promiň, povídej. Objevil jsem se, proběhla konverzace s mým nadřízeným důstojníkem, vůbec netuším, co se děje, a cíl, hlavní cíl mise je přežít. Jo? Takže můj cíl je přežít, takže uteču do lesu, schovat se. A tohle opravdu, když to vidím, tahle po těch 16 letech, tak si přesně pamatuju, jak se mi ty stromečky vykreslovaly mizerně pomalu a jak jsem byl tak naštvaný, že to nemůžu hrát. Ještě zpátky k příběhu, který je teda podle knížky Wolfganga Ješkeho, on zároveň dává i smysl, že právě takovouhle story heavy strategii vydal Altar, protože kromě toho zatížení na ty RPGčka, tak to byly i dost lidi, kteří se pohybovali a do značné míry stále pohybují kolem československého sci-fi fantasy fandomu, který obsahuje nebo zahrnuje spoustu spisovatelů, ať už povídek, knih nebo lidí, kteří jsou třeba činný, nějak publicisticky a mají blízko k těm scifárnám. Takže to vlastně dává smysl, že oni udělali opravdu příběh, jako velký hutný příběh pro strategii, což moc neznáme. A ještě, než začneš povídat dál, často se na západě při vydání Original War srovnávalo s Red Alertem. No, což nejde, nesmysl. Je tam taky cestování často. Jo, ale... Jak mám říct, mechanicky je to takhle. Jediné, co ty dvě hry mají společného, tak je, že to je do určitý míry RTS a je to pohled 2D z vrchu. Mm-hmm. Jakoby strategický RTS pohled. No. Ale co se týče herních mechanik a jak je ta hra postavená, jo, je to strategie, ale nedovedl bych prostě říct, že můžu... Command & Conquer Generals a Command & Conquer Red Alert bych řekl, že jsou stejné hry, jo, typem, ale tohle to bych s tím nedovedl určitě srovnat. Tak jo, co se teďka stalo, je, že jsem potkal prvního zpřízněného vojáka, a to je Bobby Brandon, což bude jednou velice dobrý mechanik. Tady vidím, že každá postavička má svých několik skillů, teda vojenský skill, skill pro správu, teda stavební skill, skill pro mechanika a skill pro vědce. Teď bude trošku problém s tím zvukem pro mě, protože tady jezdí tank, tady dokonce jsou vyježděny koleje od tanku. Což se mi tady taky v téhle strašně moc líbí, že kde je tráva, a když po ní projdu nebo přejedu nebo po ní budu chodit často, tak ona se takhle krásně uťape. Jo? Takže tady vidím, že jsou koleje vyježděny od tanku a já musím teď slyšet, jestli ten tank přijíždí nebo co se děje, aby mě nezastřelil, protože já tady vidím, že Bobby už je zraněný a on toho chudák moc nevydrží už. A teď dostanu od našeho nadřízeného velícího důstojníka, pana Artura Paula, on je myslím teďka major nebo plukovník, že se máme spojit se třetím mužem v oblasti a máme pokračovat na severovýchod. Takže já se pomalu vydám na severovýchod. Já to uložím, protože tam neslyším ten tank, takže se může stát, že mě osolí a je po misi. Respektive nechci, aby mi Bobby ho zabili, protože tady mě na tom Bobby opravdu záleží. On má predispozice na to být opravdu dobrý mechanik. Tady se podívám, že Macmillan potřebuje na další úroveň 1000 zkušenostních bodů. A Bobby už je na třetí úrovni a potřebuje jich jenom 1000, jo? Takže už má tenhle ten náskok před... Jo, ty RPG prvky jsou... Arie, to je ten tank ruský. Op. Tak v tuhle tu chvíli to nevypadá ještě moc jako strategie. Ne. Teď to je jaký komandos, jo? Mm-hmm. A právě jsou takové mise, že jsou to mise na typ komandos, jsou to mise čistě stavební, jsou tam mise opravdu, kdy buduju, válčím, jo? Všechny možné způsoby, které jsme viděli v ostatních hrách, jak se dají hrát RTS, tady jsou respektive postavení těch misí, okolo čeho jsou postaveny, mise na čas, vrátit se v čas a tak dále. Teď nám přišla zpráva, že máme pokračovat na sever. Ale kdo teda dával pozor, tak si všiml, že nás teďka mluví někdo jiný. Není to Paul, který s náma komunikuje celou dobu, ale změnil se nám cíl destinace. Teď už na nás zase mluví Paul, že je to past. Tady se musíme rozhodnout, kdo má pravdu nebo kdo nás chce nalákat do pasti.
Já poprvé, když jsem to hrál, tak jelikož Pavel byl takový nebetyčný ču, tak jsem se rozhodl jít na sever a nedopadlo to moc dobře, takže se vydám tady na severovýchod, jak bylo původně v plánu. Pokaždé, když se pokusím navázat kontakt s základnou, tak oni, Rusi, chytají moji pozici. Tak potkali jsme si třetího našeho kamaráda, který je strašně sprostej. A každá z těch postav má svoji background story, jo. Tam třeba ten Bobby Brandon, když to jsem se díval do manuálu, tak ten Bobby Brandon jako mechanik nechtěl být nikdy voják, ale jeho táta ho do toho uvrtal, protože z něho chtěl mít chlapa, ne nějakýho umaštěnce. Tady ten Cyrus třeba má odsezených x let v kriminále a armáda byla poslední šance, jak najít znova sedět. Takže proto, jak říkám, dostává to další hloubku, že opravdu na každým Pišišvorovi mi tady záleží. No. Je hezký, jak i ta herní plocha, jak je hexová, že jo? Není to jakoby nějak, prostě zase tam jsou ty ozvěny toho hexového papíru, který se používal v Dračáku. Když to vyšlo z věcí, tak je to jasný, že použili ty svoje zkušenosti. Ptá se Krpa, jestli je tam i multiplayer, případně online multiplayer. Už je. Dřív to běželo jenom přes GameSpy Arcade, jestli se nepletu, ale teď tam běží normálně P2P multiplayer v rámci teda toho peče. Takže tady máme první boj, já teď musím dávat pozor, aby nezasáhli Bobbyho. Tak zesílil jsem trošku zvuk hry, abyste slyšeli dubbing, ale kdyby to řvalo moc, tak nám napište do chatu a zase trošičku stáhnu. Tak, Michal píše, to vypadá hezky, kolik v tom asi tak utopím hodin? Dost. Michale, na to ti nemůžu odpovědět, kolik v tom ty utopíš hodin, ale Ondřej, ty jsi v tom utopil. Americkou kampání, i když jsem si to rozhrál úplně čistý, já jsem to na Steamu nehrál až do teď, než jsem si chystal na tenhle ten gameplay, tak 53 hodin mě trvalo dohrát americkou kampaň na strateg a teda s tím, že tu hru znám velice dobře, z paměti v podstatě. Tak, tohle bych chtěl teda ještě ukázat, jak jsem mluvil o těch achievementech. Tak vidím, že první achievement jsem dostal John McMillan zachránit, druhý achievement Bobby Brandon zachránit a Cyrus Park zachránit a plus v každé misi, když tu misi dohraju bez nahrávání, dostanu achievement. Konkrétně na strategii je to strašně těžký dohrát bez nahrávání, jo, protože tam je to... Tak jo, tohle byla teda první mise. Tady jsem teda ukázal, jak to vypadá, když jsou ty mise typu Commandos, že nemůžu se léčit, nemůžu prostě nic. Na konci každé mise dostanu určitý počet zkušenostních bodů, který mám možnost ještě rozdělit. Jak a podle čeho to rozděluji, na to si musí každý přijít sám. Já se snažím vždycky se dívat, v čem může ten voják excelovat nebo ne. Jo, vím, že z McMillana může být relativně dobrý vědec. Vojenské schopnosti bude dostávat bojem stejně, takže do těch vojenských mu nedávám nic. Parker to bude pořád jenom voják, no a Brandon, jo, mechanik. Ale jak říkám, od oka to nějak tak rozdělím, aby ty schopnosti rostly všechny naraz, protože vždycky je lepší mít 5x4 v nějaké schopnosti než 10 jenom v jedné. No. Dobrý, takže tohle to byla první mise. Tady to přenášení vojáků mezi jednotlivými misemi vlastně tehdy i docela, nechci říct odpuzovalo, ale recenzenti třeba na západě to moc nepochopili, protože byli zvyklí vojáky vyrábět na kliknutí. A to je to, že proto říkám, nesrovnává s Red Alertem, to hra je úplně jiná svýma mechanikama. Tady mám tým vojáků, který má čítá třeba pak 30-40 vojáků, ale každý má svoji osobnost a je něčím jedinečný. A když mi umře, tak je to problém. Dostanu za ně nějakou náhradu, ale to už je slabší. Nebo je to prostě cizí nějaký vojáky, kterým já už nemám vztah. Ani mezi těmi postavami začnou vznikat v průběhu té hry vztahy. Třeba tahle ta Lisa Losnova, taky má svůj background story. Ale bude, jak to mám říct, nikdy mu nevyzná lásku a bude někdy zamilovaná, to tam bude vidět, jo. A bude se to být s tou další love story, která tam bude McMillaná, jo. Takže fakt člověk má k těm postavám pak vztah a já opravdu loaduju hru, přijdu o Pišišvora a loaduju hru okamžitě. Mohamed se ptá, jestli je nějaká hra ze současnosti, která se blíží nejvíce, ať už mechanikama nebo hratelnostmi, případně atmosférou, tomu retro titulu. Za mě neznám. A já musím říct, že tohle, jak je to v tom Full HD, teda jakoby v tom 1900 na 1080, nebo jak to máme zkušení, tak to ani na mě nepůsobí retro, člověče. Jo, jako je to pěkná grafika. V podstatě tahle by se mohla udělat, současné malé indie studio by mohlo udělat takovouhle hru, kdyby do toho dala stejného ducha a tak dále, ale teď nedávno bylo něco, co se podobalo mírně Commandos nebo něčemu takovému. Byla to izometrická záležitost, samozřejmě jsem zapomněl, jak se to jmenovalo. Takže pak, když se díváte během živého vysílání, zkuste Mohamedovi odpovědět do chatu. Já to tady pak přečtu nahlas. Hra, která současná hra, která se tomuhle nejvíc blíží. Tak, já tuhle misi ukončím, v ní nebudu pokračovat. Tady se teda poprvé setkáme s medikem a tak dále, to je spíš taková tutoriálová misa, která mě naučí spravovat základny. To není nic, jako co si tady potřebujeme ukazovat. A spustil bych teda pro porovnání jenom, jak se ta hra vyvine, misi úplně poslední, americkou poslední misi. Mm-hmm. Kde teda už jde vidět, kde musím zvládnout veškeré ohledy managementu teda svojí základny a svých pišišvorů. A myslím, že to je tady ta
kapla, jo, tady tahle, tohle je ten druhý konec a tohle je teda americký spust závěr. To dám na to velitele. Takže teď už nám nikdo nebude stát. A opravdu z tohohle, co teď my tady vidíme, to může možná přeskočit, možná bude zbytečně spoil. A to, co tady uvidíme, tak, no, co se stalo? To už bylo. No, to jsem asi pustil jenom, aha, to jsem pustil jenom outro. Takhle. A když tak vles potom do menu, kdyby si mohl stáhnout hudbu, tak by ti asi diváci byli vděční, protože přijde moc na hlas. Stáhnu určitě. Já bych mohl vzít svůj save, že jo? To by bylo lepší, tam to půjde vzít líp, no. Já vezmu svůj save. A už si zrychlím, to tady je taky perfektní věc. Můžu hru pauzovat kdykoliv a zrychlovat, zpomalovat. Tak na chatu odpovídají lidé na podobnou hru, jakože Shadow Tactics, OK, jako minimálně, no. Tam, jako je to izometrický, no. Takhle, to je... A no. Pak jako samozřejmě ještě padlo, že Desperados, Robin Hood a Commandos a blabla. Určitě, ale to jsou spíš reformy jako sami sobě, než to nevím. Ono je hrozně nesrovnatelná Original War s něčím jiným. Já stáhnu tu hudbu teda teď. Děkujeme. Je to teda na půlku toho, co to bylo, jo. A já vezmu teda svůj save z poslední americký mise. Americká poslední. A tady. Dejme tomu, to ono je to úplně jedno. Takže takhle vypadá poslední mise za Ameriku. Jenom pro srovnání, jak vypadala ta první. Každý z těchhle těch, některý teda neznám, jo, některý tu někdo přibyli jen tak, nebo se vyskytli v té hře tak strašně málo, ale řeknu, že každý tady z těchhle těch dole má svým způsobem nějaký příběh. Jo. Tenhle ten se nemá rád tady s touhletou, protože tahle ta je nekompetentní. Jo, to všechno tam je. No, ale takhle pak vypadají teda ty základny, tady mám dokonce tři. Tohle jsem dobil, tady jsem dobil další, nebo dobím zrovna. Připraven. Takovýhle tanky si tady pak stavím s raketometama. Můžu měnit ta verzatilita každého toho národa, je tak ohromná, jo. Tady, když si budu chtít, to asi bude slyšet, no. Tady, když si budu chtít vyrobit cokoliv, musím postavit prvně továrnu a pak k té továrně přístavek na tu zbraň, kterou chci použít, jo. A vždycky mám víc těch přístavků, než mám slotů v továrně, protože každá továrna má 1, 2, 3, 4, 5 slotů na... Zálic se neberem. Ochutnej tohle železo. Na rozšíření, no, takže já musím vždycky uvažovat, protože nemám neomezený zdroje, tak musím uvažovat vždycky nad tím, co postavím, aby zbytečně vyplýtval zdroj a hlavně další věc. Tady se nic netěží v téhle hře, tady se těží jenom nic, tady se těží jenom ropa a tady se těží, máme ropu. Zajatce neberem. Tady máme ropu někde. Kašli na ropu, dole se bojuje. Jo, tady to je jenom... Ochutnej tohle železo! To je takové čechrání peříček zájemné. No. A ještě někdo munici? Oni zkouší, jestli to jdou. Miluju tuhle práci. Já tady mám někde postavený jeřáb, tady mám nákladňáky postavené. Za mnou! Já říkám, netěžím tady nic kromě ropy a kromě siberitu, kromě teda té jednotky, ale základní surovina jsou bedny, což jsou zásoby, které jsou mi posílány z budoucnosti. A ty já musím sbírat, no. To bylo teda pro srovnání a bych teda ukázal aspoň jednu misi od začátku. Tady už mám dokonce siberitovou raketu, což je teda něco jako atomová bomba, je tam krásná situace jako studená válka, momentálně teď. A jenom jak se ta hra vyvine, jo. Pokud já bych viděl tady tenhle ten screenshot jeden, tak bych řekl, jo, OK, to je Red Alert, jo, to je jasně. Někdo říká, že mu to připomíná dokonce KKND. No, taky ne. Jo, jako říkám, na ten první pohled, ano, jo, Red Alert, jo, jak to je Crash Kill Destroy, ne? Ale ne, no, není to ono. Tak já teda vezmu teď tu misi, kterou jsem chtěl ukázat jako moji herní, kterou pustím teda od začátku. A kdy sice nás bude tlačit čas, určitě nedohraju tu misi, ale půjde tam vidět všechno, o čem jsem teďka mluvil, sbírání beden a tak dále. Ptají se lidi na chatu, co zajímavého je na Steam Workshopu k téhle hře, jestli to můžeš nějak shrnout třeba? Můžu, je tam minimálně třetí kampaň, no. Kdyby už nic jiného, tak je tam třetí kampaň a je tam spoustu modů, jako třeba Skirmish, a tato hra nemá AIčko, jo. Tady by původně nebyl Skirmish, já se tady jenom musím podívat, která to je mise, trošku s tím budu asi válčit, protože je tady strašně moc. A zajímavé je, že na rozhovoru pro Hrej.cz Vláďa Chvátil roku 2013 uvedl, že má i nápad na pokračování Original War,
Jsem s ním. Nové story hned. On už je tady, bych někde jinde teda. Těžko říct, jestli se vůbec k videohrám ještě vrátí, protože ten úspěch třeba svými krycími jmény nebo Galaxy Trackerem, tak je prostě... On třeba vrátil se k mobilním hrám, že jo, to je třeba Galaxy Tracker na modu. Ale prostě ten, co udělal se dobře, jo. Trošku jinak. Jak je to starý, to je dozor? 2013. 2013, říkalo. Přesně tak. A ještě tady byl jeden dotaz od Majíka, který přišel zřejmě pozdě, asi takový bude víc. Jaký měla hra ve své době úspěch, případně jak se vedla zahraničí? Zahraničí na západ od nás špatně, u nás a na východ od nás dobře. A Polsko úplně hit, jako to byla bomba toho roku. Takže jo, když se podíváme, no povídej. Jenom jsem chtěl říct, tohle je moje oblíbená mise, kdy se poprvé dostaneme, když si šáhneme teda na Siberit, jo. Což je teda ultimátní minerál, okolo kterého se tahle hra točí. A jde teda o to, že Paul, ze kterým se pořád ještě nemám rád, jistá si vylepší, se svojí jednotkou obsadil ruský důl, protože Rusy právě mají pak základny na největších ložiscích Siberitu. A náš úkol v této misi bude, což teda Paul o tom vykládá, obsadit, udržet a natěžit dostatek teda toho Siberitu. Jde tady o správu dvou základů. Tohle to bych řekl, je tak za mě mise, na který bych ukazoval a ukázal teda pro to budu, o čem ta hra, o čem Original War je. Jo? Co ta hra všechno umí, co ta hra nabízí. Takže jo, pár nových zásilek, o tom všem tady bude řeč. To je všechno? Myslím, že to stačí. Vás Tomáš se tě ptá, jestli by si mohl něco říct víc o té třetí kampaně, to znamená o těch Arabech. Mohl, hrál jsem ji, nemám ji dohranou, je strašně těžká a řeknu, bere jí strašně moc to, z mýho osobního hodnocení, že tam není dubbing. Ona má hudbu správnou arabskou, každý národ má svoji hudbu, každý národ má svůj vlastní layout, jakoby interface, je to změněný, Arabi teda mají taky svůj, ale jak to nemá dubbing, tak strašně 30% dolů za mě, jako jo, v porovnání s těmi ostatníma kampaněma, no. Ale určitě jako záhodno si to zahrát, no. Minimálně jenom proto, aby byly ty souvislosti v pozadí dovysvětleny. Rozumím. Je to docela vtipný, protože já tady mám zrovna odevřenou recenzi od Mirka Zemana z levelu 74, to vyšlo v březnu 2001. A ty jsi tady mluvil, že protože to nemá dubbing, tak to u té propadá. Nicméně Mirek Zeman tady píše, že jde o skvělou českou strategii s příšerným dubbingem. Já teda doufám, že tím míní ten anglický dubbing. No, ten český, jako nemám si na co stížit, mám fakt rád. Vystihuje to, za mě je ten dubbing český úplně jako luxus, na českou hru perfektní. A Mirek tomu tehdy dal 8,4, čímž docela kopíroval hodnocení, které dostávalo Original War ve všech českých médiích, a protože je z roku 2001, tak můžeme mluvit už o tom, že jich skutečně bylo víc než jenom Score a Level, protože na internetu byly už první herní servery, některé z nich fungují dodnes. A když se vám podívám tak stručně na to, kolik Original War dostávala, tak ve Score to bylo 80%, v Levelu těch 8,4 z 10, takže řekněme 84%. V GameStaru, který už nevychází, to bylo 85%. Game Center 82%, GamesWeb.sk 92%, Doupě 80, Games.cz 90, takže no, to právě tehdy, když Games.cz tak vědělo, rozumíš, jako se budovala ta návštěvnost. No. Bonus web 88% a k Original War se roku 2009 vrátil i Ondra Novotný na hry, který tady, ale asi to bylo retro, takže tady není vidět to hodnocení. Každopádně bomba, ne podle těch hodnocení. Kdybych viděl jenom ty hodnocení, tak je to věc jako OK, musím zbystřit, no. Přesně tak. Jsme vlastně už všichni mrtví. OK, ne tak černě. Tomáš Dědek píše, vzpomínám si, že za arabskou stranu šlo hrát v multiplayeru, ale jejich jednotky byly docela zvláštní, netradiční. Dostali nové kampani i nové jednotky nebo jen příběh? Ne, zůstalo to úplně stejný, což je dobře, protože Arabi, každý ten národ má své specifika. Já to nechci zase moc spoilerovat někomu. Ale oni třeba zdraví zboje, ne? To můžeš říct. No, Arabové, oni, no... Já nechci na příběh moc rozebírat, to je strašně super. A oni nezradí úplně, oni se taky jakoby, no ne, nechci. Ale co se týče teda multiplayeru, tak úplně stejně to vypadá s nima v single player pak. A
oni mají jednu možnost jenom, jo, buď vyhrát nebo prohrát, ale jakoby rychle vyhrát anebo rychle prohrát, jo, protože oni nemají třeba vůbec žádný těžký jednotky, takže jakmile někdo vyzkoumá těžký děl a nemají ani cyberitovou bombu, teď mluvím multiplayeru, tak Araby skončili. Za Araby se musí umět hrát, za Araby tu hru musíte znát asi nejvíc, ne, a vidět, co ty jsou to komplikovaní lidé. Spiro se ptá, jestli je nějaká mise i v zimě. Není. Vím, že byly screenshoty, taky mě to mrzí, na některých screenshotech, myslím, mají na krabici to bylo v zimě, ale dá se nastavit, jestli nekecám, zima v multiplayeru, anebo ve skirmiši teda, což je v modech. V rozhovoru na Games.cz z roku teda 2.1 se Vládi Chvátila ptala tehdejší redaktorka, je pravda, že si Virgin přál, aby byla plná verze hry na dvou CDčkách a proto budou nové civilizace, jako například Arabové a Legie. Což je, no... Právě, no. Dobře, případně až na možném datadisku a Vládě odpovídá, Virgin si přál, aby hra byla na jedno CDčko, ale když je tam tolik dialogů a grafiky, tak to prostě nejde. A kdyby byly tři kampaně na dvě CDčka, museli bychom snížit počet misí, dialogů, hudby a tak dále. Virgin nám řekl, jestli nebude lepší udělat pořádně dvě strany, než se snažit nacpat tam tři. Navíc díky tomu můžeme ty dvě lépe propracovat a doladit. Kdyby jsme trvali na tom, že je tam dáme, tak bychom to možná dokázali. Ale už jsme fakt unavení. A za posledního čtvrt roku jsem měl jenom dva nebo tři dny volna, takže jsme se rozhodli, že to tak uděláme, aspoň lépe stihneme termín. Jenže jsme se začali zbytečně piplat s těma dvěma, tak zase makáme a nestíháme. Další dotaz je, jestli má Vláďa zhruba tušení, co budou Arabové a co bude Legie. Tady, myslím, to není žádný spoilování a vlastně ty Araby tam potom nepřidělal Vláďa, nepřidělal tam původní autorský tým, ale ty fanoušci, takže tak. Třeba to bude trošku jinak. S Araby i s Legií se potkáš i během ruské a americké kampaně. Arabové totiž mají ve svých řadách spoustu žoldáků a po roztržce se většina z těchto odtrhne a jede na vlastní pěst. Už neříkej to. Já vím, že ta hra je milion let stará, ale to je... To tady říkal autor. Jo. Ty budeš za Araby hrát, blablabla. A Legie, to jsou žoldáci, kteří jsou ochotni spolupracovat s tím, kdo jim zaplatí. Takže to vnáší silně diplomatický prvek do klíčových míst ostatních. Přesně tak. A jsou to, když už jsme to teda odevřeli, tak jsou to v podstatě ti, kteří jsou z nějakého důvodu nespokojení s arabským vedením a trhnou se. A ještě zajímavost teda o ty arabské kampani, a to bylo také naplánované, tam je ženská hlavní hrdinka. Snad neprozradím moc, když řeknu, že Američani, že ho mají mužskýho očividně, Rusy taky, ale ne vojáka. A Araby mají pak ženskou, teda hlavní hrdinku, Němku. Němku? Dobře. Proč ne? Tak. Ano, pane. Někdo připomíná v chatu celkem jako pravdivě, že kdo by to byl, jakože dneska je úsměvné, že se řešilo, jestli hra bude na jedno nebo na dvě CDčka. Ano. Byla na dvě trapa, to si všichni pamatuju. Stahujeme 40-gigový mrchy ze Steamu, že jo? No, byla na dvě, pamatuju si to. Krásná krabička byla, dokonce to byla, myslím si, moje první krabička, kterou jsem viděl tu malou, že už to nebyl Big Box. Uh-huh. Že to byla ta doba, kdy tak nějak končilo. Ten jewel case, toho... nebo jak se tomu říkalo? No, a tohle to mělo první tu klasickou, ne teda uzoučkou, ale širokou, ale malou plastovou, prostě jak na DVDčko dneska. Jo. Jedna z prvních her, kterou jsem takovou měl. Já tady celkem jako musím lidem ukázat, přerušit tvoje hraní a zřejmě fotku vývojářského týmu. Tuším, že Vláďa Chvátil je ten úplně vpravo v tom, ten adept na Wizarda asi zřejmě teda. Účastníci dřeváren poprvé v Retro Games Play na Games.cz. Tak každý, kdo má vztah k počítačem hrám, tak či onak má prostě vztah k deskovkám nebo prostě k těmhletěm, no, dračáku a ten anglický Dungeons and Dragons, ne. To prostě nejde mít hrát hry a nemít hrát tohle. No, teď já tady nemám místo. Ano. Tak a když se podíváme do recenze, který jsem říkal, že vyšla v levelu 74 a psalý Mirek Zeman. Tak tady vlastně shrnuje celý ten popis a tu recenzi. Všechno to, co jsem právě napsal a co vy jste slyšeli od nás, to zní neuvěřitelně komplikovaně, ale věřte nebo ne, díky dobře zvládnutému systému nápovědy se to hraje velice snadno. Dostanete to do krve strašně rychle. No.
Navíc celou hru tmelí dohromady poměrně silný příběh, takže se na rozdíl od mnoha podobných titulů neplácáte nespojitě od jedné anonymní mise ke druhé, ale všechny na sebe logicky navazují, což je... A záleží vám na tom, fakt vám na tom záleží, protože si nesete vždycky něco z předchozí mise nebo dokonce i misí. No. Což je samozřejmě prýma, že to nesleduje takový ten standardní americký model. Udělej jednu misi, dvě mise a pak je rozkopíruj 10krát, že jo, máš hru. Tak, jak jsem zmínil, jako každá ta mise je unikátní. Není tady, že by byla jedna úplně stejná na chlup jako druhá, tady bod A, tady bod B, obsaď bod C a znič posledního. To prostě ne, jo, to tady nebývá. Je tady jedna třeba, aby tady byla, kdyby to někomu chybělo, ale... Ano. Není to něco, co by bylo, jak ty říkáš, ano? No. Mhm. Taková stokrát provařená, ano, sice zábavná, ale už stokrát provařená. Uspíšním si, pane. Provařený koncept misí. Ano, pane. No. Co pa se děje? Já jsem se rozhodl, teda mám tady dvě možnosti, o to se mi tady líbí rozhodnout si, kde si postavit hlavní základnu. Já potřebuji držet to sybritový ložisko, to je někde tady na tom kopečku. A můžu si postavit základnu tady, anebo si ji můžu postavit tady, kde budu vlastně zkoumat a vyrábět vozidla. Já si to udělám všechno vzadu, tady opravdu budu držet jenom ten důl sybiritový, a že objevím, ještě nemám vyvinutou technologii na detekci toho důlu, protože Rusům se při ústupu podařilo ho vyhodit do povětří. No, to je typický. Tady je generál Paul. To je jejich strategie. Tak jak to vypadá? Převzal jsem velení nad vojáky a vašimi inženýry. Chystáme se těžit, ale potřebujeme další... Tak, snažím dohledat i recenzi ze Skóre, zatím tady marně. Ale, pak už ale třeba se to i daří. Na Original War to byla ještě ta doba, kdy byť byl internet, tak na to vycházely návody. Pamatuju si, že jako byly všude návody, protože lidi to, jako trvalo to trošku, no, než pochopili, co je to zač. Na první pohled to může být matoucí, no. Jakože hraju tu jako hru, kterou jsem hrál stokrát předtím, no. Tak, teď mám 1/4 hodiny na těžení Siberitu, no. No tak budeme těžit. Jak člověk je to na mě mluví, no, ale normálně bych rychlejší. Jak mluvím, tak je to všecko takový strašně chaoticky, co tady předvádím. Tak. Dám se do toho. Tak první co, tak teda detekci Siberitu. Ano, zde pak chcete mě? Provedu, pane. A tak a Mohamed tady má ještě dotaz, a ono to ještě nezaznělo teda, i když náznaky byly. Jak ses dostal k této hře? Jestli jsi ji hrál už v době vydání, nebo ti byla vydání doporučená, či jsi ji koupil jako přílohu s herním časopisem? Náhodou jsem se k tomu dostal ještě vůbec před vydáním, jsem viděl malinkatý před preview, ještě co se dávalo, ty malinkaté článečky, byl ohlášená hra a jméno už jsem si ani nepamatoval tenkrát, když jsem se k tomu dostal, ale to byl můj první kontakt s Original War. Pak teda po nějaký době bratranec přišel s tím, hele, já jsem teďka viděl perfektní hru, mám to objednat, nebo zdá se to perfektní, česká strategie maličká, jmenuje se to Original War, no a půjčil mi to. No a viděl to pak po druhý za 2 roky. No. Byla to láska na první pohled. Jo, strašně se mi to líbilo. Já jsem moc zkušenosti právě neměl s těma strategiemi, já jsem hrál tenkrát jenom Age of Empires 1, pokud se teda nemýlím, Red Alert, jsem nikdy, jako viděl jsem, že to existuje, ale tohle byla jedna z mých prvních takovýchhle jako strategií. No. Hral jsem to moc rád. Spiro říká, byla řeč o umělé inteligenci, kterou si můžete dotáhnout z workshopu. Začnou se postavy chovat opravdu použitelně, protože normálně se mu stává Spirovi, že postavy v klinu chodí do palby nebo naopak odcházejí z bitvy a tak podobně. To se dá všechno nastavit. Jo. Tady je nastavení, že mají odejít z bitvy zraněné postavy nebo bojová povolení poškozená vozidla. Jako ten manager, to AIčko není AIčko pro moje postavy, ty jsou pořád stejný. Jo. Tam opravdu musím kontrolovat každého jednoho vojáka, ale a umělou inteligenci dostanou nepřátelé. To znamená, že můžu hrát skirmiš proti počítači, což tady není. Jo. Tady vždycky, když proti mě jde počítač, tak je to skriptovaná záležitost. Jo, že když to budu stopovat, tak budu vidět, že každý 2 minuty na mě vyjedou tanky. No. Mm-hmm. Ale postavy si musím kontrolovat úplně stejně jako v single playeru. To jako workshop nevyřeší. Tady je dobrý, když to nestíhám, tak si to prostě zpomalit a opravdu krok po kroku, tak po tahu si to jim dávat ty povely. No. Boží, jak tam lítají ty ptáci. Čekám na další ty detaily, že? Rok 2001, český studio. S vydavatelem bankrotu, no je to... Je to až div, že to vůbec takhle vypadá hezky dneska, no. Vy z vás, kteří neznáte studio Altar, které už je teda nefunkční, zaniklo roku 2010, tak vězte, že to je firma, která udělala asi
do jedné desítky her, řekněme asi 7-8 titulů, a mezi ty nejvýraznější a nejznámější patří Fish Fillets, to jsme už mluvili, logická záležitost, logická hra z roku 97. Original War je jejich druhá hra a už teda takhle nafouklý projekt. A potom se dostali k licenci na UFO. A, jde. Jak neslyším, tak jsem úplně propázl, že to nemám nejslyší. No tak aspoň vzrušil, ne? Na Mítince. To je hospoda na Mítince, že jo. Postavil si hospodu a chodil mu tam lidi s raketometama. To je o čem mluví. Kdyby hrál na Stratega, tak už jako... Už to můžu. Má to quick save? Je tady rychlé uložení, jako nemůžu. Kdybych jsem dal... No, len tady. No to nemusíš dělat, ale... uložit pozici můžu dát, no ale jakoby F5 tady bohužel není, to mě chybí. Tak zatímco tady ta jako dramatická situace. Ano. No, tady ještě ze sporu na měru tanky to udržím, ale tady jak jsou ti raketometčící ruší. Dejchej, Ondro, dejchej. Tak mi to nedělá dobře. Oni mají totiž veliký dostřel, oni sice nevidí, no a už je teď problém. Už je medic. A teď tomu, rozumím tomu tak, že máš zpomalenou tu hru, tak aby si stíhal zadávat rozkazy a tak podobně. Musím postřílet ty. Sláníte se, chlapci. No, jich mnoho, no. Oni jsou to Rusové, no. Tak necháme jít ten kopec. Zatím si tady vyléčíme jednotky. Ano, no, fačuji, kdo na tom nejhůř. Kdo je na tom nejhůř, takže tohle fačuji. Tady do hajzlu. Cipni, připraven. Hajzle. Hotovo, pane. Ano. Dobrý, tanky se nám podaří odrazit. To už je dobrá zpráva. Ano, no, výborně. No a další problém je, že oni mi jdou tady nahoru. Ano. Takže jinak to musíme udělat. Bude to hezký domeček. No konečně to vypadá jako real timeovka. No. Já tady budu pokračovat, nebo jako zatímco ty tady budeš řešit svoji nečekanou situaci ve výčtu těch titulů, který udělal Altar Interactive, posléze Altar Games, když se dostali teda na licenci k UFO, nebo k XCOMu, říkejte tomu, jak chcete, já tomu budu říkat XCOM, teda, pardon, UFO vždycky, tak udělali se trilogii Aftermath, Aftershock a Afterlight, což byly teda strategie zase prostě braný tím českou optikou, řekněme, na tu licenci. No, a pak udělali ještě, koukám, Fish Fillets 2, to jsem ani nehrál. No. A bylo to poměrně plodné studio, kterýmu šéfoval, jedním z jeho vůdčích osobností byl Martin Klíma, který momentálně ve Warhorsu a stará se o Kingdom Come. Pakliže vůbec někdy Kingdom přijde, tak za to taky bude moc Martin Klíma. Ten tak ostatně, to je člověk, který začal vydávat tyto dračí doupě, takže byť třeba jako o něm není moc slyšet mezi hráči, tak je to, už teď se dá říct, že je to poměrně výrazná postava českého herního světa, české herní historie. A kdyby vás zajímalo, tak najdete rozhovor s Martinem v jednom ze starších levelů, dělali jsme mu 8-stránkový rozhovor, kde říká všechno o sobě, o svém životě, dokonce o svém nějakém angažmá v sametové revoluci a tak podobně. Je to zajímavé. Tak, to byla jen taková odbočka k tomu Altaru a k Martinovi. A podívám se do chatu, jestli tady není dotaz. Od Spira je tady dotaz. Spira je zatím přibližně v polovině misí za Američany. Je ta obtížnost furt tak brutální, nebo bude ještě stoupat? Bude stoupat. Pokud máš problém v půlce, tak v poslední misi budeš mít veliký problém. Ale ono spíš ani tady nejde o tu obtížnost, jako spíš o to vědět, jak na to. Já jsem to tady třeba teďka podělal jenom kvůli tomu, že to neslyším. Jo. Mm. Ale já už jsem prostě věděl, že budou chodit tady odsaď a že budou chodit tady odsaď tanky. Jo. Tak jak prostě už víte, jak na to. Je to, jak říkám, je to skriptovaný, takže člověk musí vědět, co má dělat v jaký moment. No. Ale jenom to, že jsem neslyšel, ono se hnedka i změní hudba. A začnu slyšet, jak oni začnou jako stejnat, jak říkají, au, jo, to bolí, ježišmarja, zachraňte mě, pomožte mi. To já jsem teď neslyšel, takže jsem úplně prospal ten útok. A že tady do toho někdo žvaní, no, někdo mě do toho pořád žvaní, ale ještě jsem teda o nikoho nepřišel. Jenom mě teda zbourali jednu budovu, což není takový problém. To je dobrý, docela. Ale... A oni pořád pálej teda ještě. Oni pořád pálej, no, bohužel. Oni mě strašně vydrž, ale už končí, jo. Teďka padl poslední rato, předposlední raketometčík a teď padl poslední. Bude po nich. No ale oni budou chodit pořád, že jo, to bude jen takový oťukávací. Nevypadá moc, no dobře. Tak, můžeme.
připraven? Ano, pane. Tak, už nám pomaličku za nějakých 5 minutek doběhne hodinka, kdybyste se chtěli na něco zeptat. Ať už ohledně vývoje, toho teda moc nevíme, protože těch informací tolik není. Anebo ohledně hratelnosti, tak se zeptejte na chatu během živáku. Ty jsi asi chtěl říct o tom 20-minutovém dokumentu? O tom dokumentu, no, Poláci, já jsem, samozřejmě jsem se na to připravil, na to hraní, a jak na Viktorii minule, ale úspěšně jsem svoje poznámky zapomněl v práci. Tam o tom vývoji a přesně jak ta hra byla marketingová, důvody toho, proč ta hra propadla, jsou krásně vysvětlený v tom 15 nebo 20 minutovém dokumentu, z kterého jsem čerpal já. A když najdete na Facebooku stránku Original Warnet, nebo i na netu, když se jenom vygooglíte Original Warnet, tak se proklikáte k polskému videu, který je anglicky otitulkovaný. Myslím, že tam je jenom ta strojově přeložená čeština u toho videa. Ale co se týče teda pozadí a vývoje té hry, tak tohle byl teda nejlepší dokument, který mě se podařilo ohledně Original War najít. No. Bohužel to tady nemám, stejně by jsme to nestihli všechno říct, tak je to dlouhý. Těch informací teda je málo, ale když to má člověk všechno říct nahlas, tak zaberou nějaký čas, plus ještě snažit se vysvětlovat nějaké mechaniky hry. Takže koho to teda zajímá tak moc a ovládá teda buď polštinu nebo angličtinu, není problém vygooglit, nebo mi napište na Steamu, já vám to klidně pošlu, pokud vás zase nebude milion a nebudete mě prosit, abych to streamoval, protože to je strašná práce. Ano. Hele, ano. Asi si správně napěhli, jo? No. Aspoň se budeš chvíli cítit, jako mě, když vás lidi chtěli odličit. Ano. Podíval jsem se teď do recenze na Games, kterou psala Félie, a ta píše, samozřejmě hodnotí velmi pozitivně, a píše v takovým tom závěrečným shrnujícím odstavci: na závěr mohu zodpovědně prohlásit, že Original War je vážně skvělá strategie. A všimněte si, že teď už nepoužívám česká. Ono, když se o nějaké hře řekne, že je česká, máme tendenci si o ní myslet, že to nebude nic moc. A mnozí recenzenti přidávají bodíky za českost. Takže některé takové hry mají vysoké hodnocení, i když nestojí za nic. Toto neplatí o Original War. Tato hra má velkou šanci uspět i na mezinárodním poli a je podle mě zbytečné jí přidávat body za to, že je česká. Ona to nepotřebuje. No, to je vlastně hezky řečeno. Je to hezky řečeno, bohužel. V detailech je ta krása, no a když skopali marketing, skopali na západě, a západ prodává, že jo, to je jasný, to může mít na východě úspěch, jaký chce, tak nemohli počítat, že budou sklízet nějaký veliký úspěch, no. Každopádně ta hra si to zaslouží a pro mě, jak pro ty Poláky, je to zapadnutý klenot, a za mě říkám, že to mám v top 3 českých hrách, když zůstanu těch českých hry jako Mafia, Hidden a Original War, no, tyhle ty 3 hry, když se někdo zeptá na české hry, za mě jako jsou tam, no. No, tím, když jsi mi ukázal, že už to vlastně jde rozjet ve Full HD rozlišení a je to odladěné a optimalizované, perfektně. Tak možná mě to přitáhne zase zpátky k tomu, abych si to zahrál i po těch 16 letech. A třeba to i dohrál. Nezestárlo to ani o den, jako jo. Fakt to nezestárlo ani o den. Kouzlo ručně dělaný grafiky, ta prostě přežije. Pověz mi, když tam vidím dole ty ikonky, dají se nadefinovat jednotlivý jako skupiny na čísla třeba? Jdou, jde to. Dívej, když dám si třeba na jedničku, jasný, si dám vojáky tady, a na dvojku si dám medika, tak mám na jedničce mám vojáky, jasný, a na dvojce mám medika. Jo, tak to je dobře. To protože to já jsem nedávno jsem rozjel Dunu dvojku, no. A tam to nejde. A to je fakt jako něco tak jako strašně zásadního. Je, ale že oni na to mysleli, to taky musím říct klobouk dolů, protože šli vidět, že má něco odehraný, že jo, v tom originálu. Ano. No, takže jak jsem říkal, no, tuhle tu misi ani náhodou jako nestihneme dohrát. Nějaký ty krystaly toho Siberitu natěžený mám, ještě 60 Siberitu, no. A jak jim říkají Rusové? Alaskit. Kdo chce vidět víc, to hraje americkou kampaň. Jsi hrozně opatrnej teda. Protože vím, jak jsem si to zkazil a jak mi to strašně mrzelo, víš? Jo. Že ten příběh opravdu jako... Ano. No, v detailech je ta krása... Říkám, kdo chce vidět víc, proč a nač, tak ať si dohraje americkou a pak si zahraje to Rusko. Já vím, že to většina lidí nevydrží, ale opravdu to stojí za to. No. Další věc, když to neslyším, tak jenom neslyším, kam mě padají suroviny, no, protože tady vždycky slyšet takový výbuch a já vůbec nevím, jestli nějaké suroviny přišly nebo ne. On jde ze všech stran ten výbuch a já ani nevím, jestli už nějaké přišly. No. Takže bez zvuku je to strašný problém. No. Tady je dotaz od Šotiska, jestli se bíhnu na to vlastní práva dneska. Bohemka.
Bohemka? V tom videu to je, že Bohemka by měla mít ty práva, no. Nechci kecat, je to v tom videu 100%, měl jsem to napsaný, aha, tady mě přistály právě suroviny, jo, najednou se u stromu uvidili. V tom případě to by mělo být asi napsaný u Steamu taky, že jo, kde je jakoby vydavatel, jestli tam Bohemka. Tam je Virgin, myslím. Tam je Virgin, to nechci kecat, to by se musel podívat. Whatever, ale dobrá zpráva je, že Original War je teda na tom Steamu, což bylo jasný, že jo, z toho, že říkáme, že Workshop a tyhle věci. Byla na Google, ale stáhli to, protože to nepřineslo ani Worla. Tohle to je všechno v tom videu. Takže ty by si proč je to stáhli z Google? Že na to nevydali ani korunu. Aha. No a myslím si teda, hele, že tohle je jako poslední, co... Ještě než se narodí. Tohle už nepřežijí. To je takový smutný konec teda. To je teda smutný konec, no. Tohle toto se mi normálně nestává, ale jak říkám, no, tady proti mě hrálo hrozně moc okolností, teda, si kterým jsem nepočítal před. Například to, že jsem musel mluvit, odpovídat, neslyšel jsem to, takže to bylo ještě horší než ten strateg. No. Prosím tě, Kuba se ptá, jestli arabská kampaň končí na stejné mapě jako americká, ruská a alianční. Já jsem ji nedohrál. A jestli je počet misí srovnatelný s Rusy a Američany? To nedohrál, já jsem to ještě nedohrál, protože, jak říkám, mě se to strašně těžko bez toho dubbingu hraje. Já nevím, jestli to ještě vůbec budu hrát, protože ten dubbing je prostě... Jak jsem na to zvyklý hrát to s tím dubbingem, jo? Scénáře všechno super napsané, ale ten dubbing, jak tam není pro mě, je velký minus. No. Nenadávám jim, já to jenom konstatuju, že prostě oni to udělali z radosti pro tu hru. Hmm. A já, že se přesto nepřenesu, to je prostě můj problém. Jasně. No, teď už mě tady umřeli, takže aspoň vidíte, teď bych loadoval hru, kdyby se mi tohle toto stalo v reálu. Tak neslavně to končí. No, takže konec. Nechme na vzhře, takhle ho pohřbím, už ho neožijím nic, takže ho pohřbím, ono nic. Prosím tě. Někdo dodává, Mrazinator dodává, že Original War vyšla i jako plná hra na levelu. Ano, ale je teda lepší ta Steam verze, protože je teda optimalizovaná, je tam ten workshop a tak dále. Já si nejsem jistý, jak by to bylo... Co jsme skončili? To jsem byl já, skončila mise. A protože nejsem si jistý, jestli ty, který vyšly u levelu score, jestli se dají aktivovat. Na Steamu se dají aktivovat, ale jde tam ten patch nahrát manuálně, takže se stáhnete z těch stránek, nebo ta konzola na to pečování, ale je to otravný. A ta hra ve slevách stojí, myslím, 59 centů. Tam 80%. No. Mrazinator dodává, že kampaň za Araby má nějakých asi 5 nebo 6 misí. Jo, takže je to... Takže to asi budu u konce. Ale těch misí, tam já to můžu... Oni tam nejsou všechny zobrazené, ale ukážu teda ty... Jsme ještě ve hře, jo. Takže když si takhle přepnu na modifikace, tak tady vidím všechny mody, které já v tom mám, jo. V Sevolod Mission to je zase další, to jsou další mise pro Rusy přidané, jo. Nevím, jestli teďka Arabian History nebo Arabian Campaign nebo tak Arabian... Tak ukaž začátek třeba něčeho toho. Vlastně tady ukazuješ, odpovídáš trošku na dotaz, který jsem zazdíl od tuším Spira, aby si ukázal něco z toho workshopu, tak tady tohle to je z workshopu. Tady to je. Já teď si nejsem jistý, která jakoby ta kampaň, která byla vytvořena ve spolupráci s autory, teda s... To bych řekl, by byla skoro kampaň, no. No, právě. Dává mi to smělo, tak to zkuste. Zkusíme to. Víceméně je to jedno. Arabská kampaň. Co je špatně. Jo, tady chybí třeba i intro, jo, není tady vůbec udělaný žádný intro. Tohle to je maska intra z ruského intra. V takovýchhle obrazovkách se odehrává v takovým, já nevím, steampunku se odehrává ruská. No, si přeskočil. Firingo říká, že remaster určitě týhletý hry nebude a ono není ani zapotřebí. Není potřeba. Co na to musíš remasterovat? Hmm. Tohle toto je ono, myslím. Tohle toto je ta arabská jakoby polooficiální, nechci kecat, no. Ale tohle je strašně bojový. Mravenci jedou! Tohle je vlastně přepadení americký základny s Eonem Araby. Kdy oni se zmocní Eonu, jo. Mm-hmm. Což je trošičku spoiler té americké kampaně, ale budíš. Já jsem hrozný na tohle, to teda. Protože vím, jak to sám nemám rád. Jako no. V té Victorii si tohle to dělat nemohl, že jo, tam se spoilovat nedá. Ano. Takže jsem se převedl trošku v jiném světle. Já jsem teda hodně zrychlil, jo, ten dubbing tam není, takže oni stejně nic neslyší. No jde vidět, že to je poloamatérské, jo, že ten flow, té story a flow té misi je takový těžkopádnější, jo. Design misi není tak pěkný, ale... Jo, díky bohu za to, že to aspoň takhle vidíme, no, že to vizualizaci máme. Jak jel tím potokem chvíli, viď? No. Je to hrozně pěkně, no. Jak je to pěkné, jak je to... Jak lezou tou trávou a jak ta tráva padá, jo? Víš, jak on se tím protahuje, když tam prolezou tři, zmizne tráva úplně. Čověče, aha. Jo, a to je taky ale jakoby 2D, ruční 2D animace, že jo, té trávy. No, jasně. Tak jak to obkličujou, fakt jako mravencí, to jo. A míci zpívají vnitř. Teď je všechno postřelují. Uprchne jenom jeden. No, šikovný. Docela dobře. Rychlo. Máme story, no. Americké story pak.
Říkám, těch arabských je několik, dvě jsou myslím nebo tři. Tohle je hlavní hrdinka, ta Hekešter. Mm-hmm. Dietrich Genscher, to je velitel kompletně celé ta misi. Je. Dobré ráno. Pane, abych si dal kafe, než začneme bojovat. Tak prosím tě, Reva se tě ptá, závislosti na tom, co jsme říkali na začátku, jestli na svém kanále GameSmart nechceš hrát i Crusader Kings 2. Já bych toho chtěl hrát tolik. Přátelé, já bych toho chtěl tolik hrát. 8 hodin v práci a pak ještě připravovat to a zapojovat to a ladit to. Však jsem si stěžoval tady Pavlovi, když jsme kouřili před natáčením, že jsem si vůbec neuvědomoval, jak jsem si na sebe upletl bič, když jsem tady zmínil, že to možná dohraju doma, co se týče technického zajištění studia. Hruza. Já doufám, že teď budeš další rok pokračovat teda ve hraní Original War na svém kanále. Když o to bude zájem, tak se pokusím, no, ale neslibuju nic, tak jak to děláte, budu to dělat přesně, jak to děláte, neslibuju nic. Tak učíš se rychle. Pro ty z vás, kdo to nechytili, tak Ondra má vlastní kanál, na kterým hrál Viktorku 2 v uplynulém roce, ten kanál je GameSmart, jako hra a chytrý, dohromady, psali jsme to i do chatu, možná, jestli na to nezapomenu, to hodím i do popisu videa, ale něco se děje, ne nic, jenom se kecá. Do popisu videa a právě protože třeba ta Viktorie 2, tak to je náročná, komplexní záležitost, nemohli jsme ji za tu jednu hodinu tak úplně představit. To nešlo. Tak to Ondra potom rok dohrával. Rok mě to trvalo. Fakt jsem dotočil poslední video někdy v květnu. No. A kolik hodin jsi natočil takhle? Od té doby, co jsme si viděli naposledy. Myslím jenom tu kampaně třeba, než jsi dohrál to Prusko. No tak vem si, to je 15 videí, no tak... Každý po hodině. Zhruba taky 12-15 hodin v tom. Něco je přes hodinku, něco je pod. No, takže 12-15 hodin. Tenkrát jsem říkal 8-10 hodin, no ale že jo, když u toho nemluvím a soustředím se na to, no. Ale u toho taky mluvím, jak mluvím tady. Jasně. Takže tak, no a teď začíná teda. Tak to je ta správná, ano. Tak tohle je ta správná kampaň, protože tuhle tu misi jsem hrál, no. Jasně. Tak, Reva se tě ptá, jestli jsi hrál Dwarf Fortress a... Dwarf Fortress jsem nehrál, ne, už jsem na to myslím odpověděl, jak jsme hrali tu Viktorii a... Ne, já jsem se tomu ní nedostal, já jsem to viděl, až když to tady hrál ten Duke Smelilek, nebo jak on se jmenuje? Ano, Smelilek, ano. Tak jo, já myslím, že pro Original War by to bylo všechno pro dnešní Retro Gameplay. Ondro, díky moc, že jsi udělal čas na trase Salzburg z Neumo Salzburg, než jsi stavil v Praze. A ukázal jsi nám Original War, Honzu už tam pustíme dovnitř zase, víš co? Nepodrobil se ještě. Ne, my jsme tam zapustili takový titanový pláty, víš, protože on už předtím krtkoval a podavedlo se mu to jednou, tak jsme mu to trošku se složitili. No. Ale možná venku už neprší, tak se vyhřívá na sluníčku a schne. No, uvidíme. Takže děkuji moc, že jsi tady byl a že jsi nám to ukázal. Kdyby jsi chtěl ještě nějak shrnout třeba tu hru, nebo ji nějak jako klidně zhodnotit ještě dalšími slovy, originálními slovy, než jsi říkal. Je to klenot, zahrajte si to. Doporučuji to každému. Je to klenot, pokud vám to chybí, kupte si to. Normálně to stojí 3 eura, ve slevách to stojí 50 centů, 12 korun. Stojí to za to, nebudete litovat a jo, kdo to nehrál, tak sám sebe o něco připravil. No. To jsi řekl dobře. Takže jestli jste to nehráli, tak jste se o něco připravili. Jestli jste to hráli, ale kdysi, tak byste si měli zahrát tuhle novou verzi. Díky moc za to, že jste se na nás dívali. Takový ty pixle v duši a mějte se krásně, hezký víkend. A my se tady jdeme s Ondřejem dívat na sebevražedného arabského atentátníka, který běhá na mítince u lesa. Atentátníci, Hekešter. Atentátníci, dokonce. Jo, to je rovnoprávnost. Díky Ondřej, díky vy. Čau, čau. Čau.